Ahoj, Rajneesh je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce. A uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaké věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů, a vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali, ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je, zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to jsi neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přímo čistě, děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuálního uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne, o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Protože mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Rajniš, ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám ji tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Ahoj Skopci, já vás zdravím, vítám vás u vašeho čtení, už si tady míchám karty a uvidíme, co vám vinčujou. No, takhle, oni nám všem vinčujou bránu do tmy, nebo vstup do tmy, tak uvidíme, jak to bude u vás, jo? No, nějaká si žena tu zastoupí cestu muži, aby nejel tam, kam má namířeno. Přičemž chtělo by se říct, bylo by to příhodné, aby odjel. Ale ona mu zastupuje cestu z důvody jako teď, když čekáme spolu dítě. Teď, když jsem nemocná. Teď, když... A ona tam vždycky dá nějaký důvod, který jako by byl neoddiskutovatelný, jako kdyby se s ním nedalo vůbec polemizovat. Ale vlastně stojí tomu muži zcela vědomně v cestě a vytahuje ty nejtěžší jako zbraně, aby nešel tam, kam má jít. Očividně tam má jít. Očividně to je pro něj bezpečné, že tam jde. A ta žena tu stojí, jakože je svědomím světa. Já se dušu a já ti říkám, že jestli půjdeš, tak to bude konec našeho vztahu. Tak to, já nevím, doplňte si, co chcete, jo. Ale ona tam dává tolik podmínek a vypadá to všechno, že jako má pravdu. Vždyť jsme přeci zasnoubený, vždyť jsme si slíbili lásku, vždyť jsi mi přísahal, já nevím, že tu se mnou budeš do konce života, do smrti smrťoucí. A teď, v tuhle chvíli, mě opouštíš, ale ona to má jako zbraň. Ona jako něco přehlídla. Něco jako, že manipuluje. Jako, že je manipulativní, že je vyžadující a vlastně proč, jako si říkám. Proč to vlastně dělá? Má dojem, že ten muž se chce jenom bavit, má dojem, že nemá žádnou odpovědnost, je nějak frustrovaná, ona na sebe přejímá jakousi odpovědnost i za finance, chybí tu dialog, chybí tu teď, tuhle tu chvíli, nějaké finance pro tady a teď má dojem, že to rozhází ten muž. On chce dobrodružství, ona chce jistotu, ale přitom na straně toho muže tu stojí ta spravedlnost. Spravedlnost, která mu dává do ruky meč. Tenhle meč mu dává do ruky, by mohl bojovat s mečem téhle ženy. Co znamená, dámy a pánové, že vznikne šarvátka.
Tadyhle za obvyklých okolností by byl muž, který by sklopil krovky. Spravedlnost mu dává meč do ruky, dává mu argumenty do ruky, takže když ty takhle na mě, tak já ti teda něco povím, děvenko. Ty mi tady říkáš, že jsem ti slíbil, ale sama si minulý měsíc tamhle trajdala, bylo ti jedno, jak já jsem doma skučel. Že všechno se té královně mečů tady vrátí. Všechno do posledního puntíku, do posledního, dokud na ní bude něco suchýho, tak ten král holý bude tím mečem prostě tít. On vlastně jí ten meč z té ruky vyrazí. Protože spravedlnost chce, aby dosáhl svého, aby dosáhl toho bodu, kam jde. Ona mu stojí v cestě, ale zcela pomateně. Pochopila špatně svoji úlohu ženy, partnerky, milenky, přítelkyně. Je vyžadující, je dominantní. Dominantní není správné slovo, je... Dominující. Dominantní to by byla její povaha. Ona je dominující jako ve smyslu, že chodí mi říct, zaťápe všechny houby nohou holou. Nevím, proč to říkám. No všechno prostě, ona tomu muži všechno jako vymluví, rozmluví, vytáhne všechny ty argumenty a hlavně jako tomu věří. Věří tomu, co říká, že je v jakýmsi přeludu, mi chodí říct. A ten muž to prostě už dál nechce poslouchat. Takže i za cenu rozchodu. Tak když teda se mnou chceš rozejít a on vytáhne ten meč, tak když to teda říkáš, tak jo, tohle to je poslední kapka. To je něco, co teda vůbec nechtěla slyšet. A tady se nám láme prstínek zásnuv, prstínek vztahu a přichází rozchod a také někdo třetí. A mohla tady mít obavy tahleta císařovna, že ji podvádí, že zase někam jde a tahá se s tou courou a já nevím co. Přičemž on vůbec nemusel, očividně ne, protože spravedlnost stojí na jeho straně. No a ta žena vytvořila takovou energii, že prostě ten muž, když teda holčičko, chceš to takhle, když takhle chceš to hrotit všechno, tak jo, tak to je konec našeho vztahu. Adieu. No tak to vidíte, jak rychle může skončit šťastný vztah. A tady... To nemusí být nutně skrz ten prstýnek, jako může to být, že prostě ty dva spolu byly na hromádce, ale protože to je hodně podmínek, hodně zahlcení tím jako mateřstvím, no tak prostě papalala, no. Všimněte si, jak málo se směju oproti minule. Málo. Tentokrát ty karty nejsou moc vtipný ani. Hrůza. Připravenost přijímat. No, připravte se na to, ženo, že je potřeba určité věci přijmout. Přijmout svoji pozici, přijmout svoje pochyby a hlavně to neprojektovat a neházet na toho partnera. No. Bude to v každém případě takové dobrodružství a jak už jsem říkal u jednoho znamení, ten muž se tady bude chtít vydrápat z dost nepříjemné jako situace, která se na oko nezdála nepříjemná, ale představuju si tady tu císařovnu asi tím, že stojí na těch hřebíkách, že je jako skelná vata, která obaluje toho muže. No a když ho už obalí, no tak ten muž nebude tak hloupý, aby v té skelné vatě ležel, jako kdyby šlo o plišáčkovou deku, že jo? Prostě začne štěkat kousak a udělá kroky potřebné. No, neochota se narodit. Císařovnu máme v prostředku. Které dítě by se chtělo narodit do takového svazku, mi ještě chodí říct. Možná, že... tady jste ještě měli jako záchranou kotvu
ty se mnou ani to dítě mít nebudeš. To jsem teda myslela, že... Nevím, jo, je tady citové vydírání muže, partnera, přes nenarozené dítě, jako. A to ještě znamená, že vůbec nemusí být počaté. Ta žena tady v každém případě jako ošklivý každým slovem, které řekne, takže já bych tady doporučil jednu jako praktickou věc na ten prosinec, maunu. Prostě mlčet. Být v tichu. To by mohlo zabrat. No a my se uvidíme příště.